Ahoj prdelky, tak jsem tady zase. Mé jméno je Míša Matějčková, jsem autorkou projektu Cyklicky k sobě a v minulém videu jsme si povídali o tom, jakým způsobem máme snahu většinou velmi marnou vyvažovat vlastně vnitřní nerovnováhu, kterou cítíme, když se necítíme dobře. A taky jsme si povídali o tom, že vlastně musíme, nebo máme tu možnost díky osobnímu rozvoji vlastně dostat se na jiný level vědomí, ze kterého jsme schopni uvidět ten daný problém a najít tu příčinu toho, co se děje. A já dneska bych chtěla navázat s takovým jako tipem, na který jsem vlastně přišla já sama, nebo přišel mi, když jsem se prostě ptala, jakým způsobem vlastně mám tu rovnováhu, protože jsem si všimla, že jsem se dostala do nějakého jakoby úplně nevybalancovaného stavu a moc se mi jako nedařilo se z něj dlouho dostat, nebo dlouho, třeba celý den. A na to úplně nejsem zvyklá, protože většinou jako jsem zvyklá se o sebe nějakým způsobem starat a tohle se mi prostě nestává. No a najednou mi docvaklo, že samozřejmě, tak jak jsem mluvila v tom minulém videu o tom, že když se dostáváte po těch schůdkách na té rozhledně výš, tak vlastně jste nuceni jako častěji balancovat, častěji jako přehodnocovat a častěji navnímávat, co se teda ve skutečnosti děje, tak vlastně tohle jsem měla možnost a stále mám každý den možnost si to vlastně vyzkoušet v té praxi. A došla jsem k pro mě dost zajímavý věci, že vlastně jako dlouhý třeba léta, jsem zvykla na nějaký, jako nasadit nějaký konkrétní jako způsoby chování, konkrétní typ třeba uvažování, konkrétní páky, když vím, že se dostanu do určitého typu nějaký jako třeba blbý, nebo nějakého blbýho rozpoložení. Tak. Řeknu vám příklad, jo. Jsou tady v podstatě, došla jsem totiž k tomu, že jsou v podstatě jenom jakoby dvě možnosti, že vlastně, abychom byli vyvážení, já jsem si tady udělala pro sebe čaj o dvou šálcích, abych vám to mohla na tom ukázat. Když si, počkej, tak já si tam mám ještě čaj. Co tam není? Nevadí. Tak, mám jeden šálek, který je plný, to je tenhle, a jeden šálek, který je prázdný. A já jsem prostě tak jako tupě byla zvyklá, že ve chvíli, kdy cítím nějakou nerovnováhu, tak prostě vím, že musím na sobě začít více jako pracovat, protože podvědomě vím, že se musím dostat o ten level vejš, abych vlastně se dokázala podívat na to, co se mi teda děje a proč se cítím tak mizerně. Čili na to jsem zvyklá. No a jsem zvyklá dělat to samozřejmě způsobem takového toho drillu, jo? To znamená, potřebuju přidat. Potřebuju prostě začít víc meditovat, potřebuju okamžitě nasadit jako nějakou i fyzickou očistu, to znamená nějakou jako dietu, vynechám, já to dělám tak, že vynechávám vlastně veškerý cukry, vynechávám pečivo, vynechávám prostě věci, které zablemcávají mléčné výrobky a tak, které zablemcávají to tělo a tím pádem ho jako zatěžujou v té transformaci. Takže jako nasadím dietu, nasadím ty meditace, nasadím prostě to cvičení, jo, chodím víc na čerstvý vzduch, víc piju vodu. Ale v podstatě je to jakoby, a proto tady mám ty dva šálky, v podstatě to, o čem teď povídám, ten drill, který na sebe jako uplatňuju, tak je nějaký jako, řekněme, mužský princip, mužský způsob, jak se sebou zacházet. Jo? Je to takovej ten, ta sebedisciplína prostě, ta tvrdost. No a to jsem zvyklá celý léta uplatňovat a prostě mi to funguje. No a teďka vlastně řeším jakoby věc, na kterou jsem nasadila tenhle ten způsob sebedisciplíny, na který jsem zvyklá. A ono mi to prostě nějak nefunguje. Úplně jsem cítila, jak mě to jakoby vlastně zašprajclo do takového nějakého, že musím a že vlastně vůbec mi to jako nejde. A jak jsem na sebe naštvaná, že mi to nejde. A zjistila jsem, že to je proto, že vlastně ta zkouška, kterou teďka já osobně třeba procházím, tak je zkouška, která mě má naučit začít používat ty druhé vlastnosti. To znamená, když se podíváte na yin-yang, tak tady to, co jsem teďka říkala, ta sebedisciplína a ten drill,
tak to je yang prostě, to je ta mužská aktivní složka. A já vlastně se mám teď naučit v téhle té zkušenosti situaci, abych se dostala k té odpovědi, kterou potřebuju, tak se potřebuju naučit vlastně používat tu ženskou složku. A to je přesný opak toho drillu. To je to uvolnění, to je ta péče o sebe, to je vytvoření si bezpečného prostředí, vůbec na sebe netlačit, naopak prostě. Představte si ten ženský princip asi jako nejlepší kamarádku. Jo, mě to teda pomáhá, když si představím, co by asi tak nejlepší kamarádka pro mě udělala a udělám to pro sebe sama. To znamená, zjistím, že co bych asi tak potřebovala od nejlepší kamarádky v tu chvíli, je prostě obětí, přijetí, to, že si mě vyslechne. To znamená, že nebudu analyzovat to, co mi v té hlavě běží, ale prostě jenom si to jako přečtu ty myšlenky, které mi tam chodí. Prostě jenom to přijmu, podívám se na to jako film, nebudu to prostě nějak jako přetvářet, transformovat, vylepšovat. Doufám, že cítíte ten rozdíl mezi tím. A teď vlastně to, co já potřebuji udělat, ta nerovnováha, do které jsem se vlastně dostala teďka já sama, tak já jsem se do ní dostala tím, že přišel nějaký, řekněme, problém, na který já chci najít odpověď, abych ho dokázala vlastně co nejlépe vyřešit, aby pro všechny zúčastněné strany prostě zůstal čistý stůl. A abych se dostala do toho levelu, do kterého potřebuju, tak já potřebuju uplatnit ne ten drill, kterým jsem byla zvyklá stoupat po těch schodech, ale naopak tentokrát potřebuju přepnout na tu ženskost a nechat se vlastně vynést do toho místa, kde se dozvím tu odpověď. Takže dneska mám pro vás tohle poselství. Je to pro ty z vás, kteří už dokážete trošku jakoby se vnímat, dokážete vnímat právě ty niance. To, že nám život přináší vždycky přesně to, s čím úplně nepočítáme, je přesně ten důvod pro to, abychom se právě naučili to vyvažování a abychom vždycky včas, nebo abychom při každé té zkoušce, abychom se nenudili, abychom při každé té zkoušce vlastně měli prostor zkoumat, tak použiju tu akční mužskou sílu, kterou v sobě nesu, anebo je čas na tu pečující, milující, láskyplnou a přijímající energii. Protože obě dvě síly jsou úplně stejně funkční, akorát, že každá v jiné situaci a každá v jiným, každá v jiném levelu dané situace. To znamená, může se stát, že ve věci, kterou řešíte, budete potřebovat na začátku třeba ten drive a ten drill, ale potom budete jako potřebovat přepnout do té něžnosti a už tam jenom pobít, aby se k vám ta informace dostala. A někdy je to obráceně, někdy je to tak, že nejdřív potřebujete tu jemnost, abyste vůbec vlastně dokázali se dostat do toho prostoru, kde ty odpovědi přijdou a tam potom už si musíte tu odpověď vybojovat. A to vybojování si můžete představit třeba tak, že, já nevím, potřebujete si vzpomenout na něco hnusného, blbýho, víte, že to tam jako je, tak tohle je přesně ten případ, kdy potřebujete nejdřív použít tu jemnost, aby vůbec jste se přestali bát toho draka, který je schovaný za tou zamčenou, v té zamčené komnatě. A tou jemností vlastně se dostat k tomu, že najdete ten správný klíč a ty dveře prostě odemknete s tou důvěrou, že tam je ten drak, který přesně má pro vás tu odpověď a s tou důvěrou, že máte na to se s tím drakem utkat. Protože ten drak je většinou váš vlastní strach. A ve chvíli, kdy už jste v té komnatě, máte otevřené ty dveře a je tam ten drak, tak potom potřebujete už vlastně třeba užít tu sílu, tu vnitřní sílu, tu akčnost k tomu, abyste si uvědomili, že ten drak je právě ten váš strach. A že není potřeba před ním utíkat, ale je potřeba zase, jsme zpátky u toho vyvažování, je potřeba zase ho jenom přijmout a zjistit, že to je vaše součást. A k tomu, abyste dokázali to přijmout, že to je vaše součást, zase potřebujete tu sílu a tu disciplínu, abyste neutekli strachem před tím drakem, ale zůstali tam a dali prostor té přijímající ženské esenci ve vás přijmout tu situaci tak, jak je. Tak.
Přátelé, dneska teda mám pocit, že to bylo takový spíš, jako, úplně jsem měla pocit, jak když plujem na nějakém růžovém obláčku při tom povídání, takže já doufám, že jsme se dostali na nějakou vlnu, na které si budete umět přečíst zprávu, která měla být teda předána. A zase klasika, pokud byste měli nějaký dotazy, určitě mi pište. Já vám ráda dovysvětlím to, co třeba jsem nebyla schopná v tuhle chvíli v tom opojení, napojení, spojení, třeba zachytit tou logickou myslí, takže není problém. Určitě mi dejte vědět, budu ráda, pokud budete mít nějaké dotazy, můžete i soukromně, nemusíte jenom jakoby tady veřejně do komentáře. Nechám vám v popisku videa, budete tam mít na mě e-mailovou adresu, takže je možný mi napsat, anebo na Facebooku máme takovou skupinu soukromou, tak tam se taky dá, tam je poměrně málo lidí a snažím se tam udržovat takové to bezpečné prostředí, takže tam určitě taky můžete. No a jinak vám přeju příjemné vyvažování. Zatím se mějte moc hezky a zase někdy příště. Ahoj.